Čau. Zdravím tě u další výzvy 21. 20 piků, 20 dřepů, 20 lexerů. Třikrát. Jdeme na to. Šu. Členy. No, jedna série. Dáme hned druhou. Půjdeme úzký na 30. Jdete na triceps, úzký ucho, teď půjdeme bříško, po straně, na bok. Na nožičku půjdeme výpady. Poslední série. Byl široký úchop. Hezky na prsa. Jdeme na to. Výško, pozor na nožičky. Něco pod zadek. Nohy. Stehna. Pan dřepy. Cestě, maci.
Je to tam, přátelé. Další den za náma. Můžu vám říct, cítím se dobře. Podívejte se na to. Když to budete chodit každý den, tak se musí nejde se necítit dobře. Mějte se hezky, uvidíme se zítra. Čau.